Dobrý den pro Žižkovskou televizi, zástupce sportovního klubu Jeseniova, Milan Gála. Nacházíme se na Židovských pecích, na Praze 3, je 5.4., čili krásný dubnový den a probíhá zde aprílový běh s kuřetem. Je to běh pro děti od 2. do 5. třídy základní školy a je spojený se sbírkou pro kuře, kterou již tradičně pořádáme. Tu sbírku pro kuře děláme pro nadaci rozvoje občanské společnosti. Děti zde mohou přispívat a zároveň si mohou zazávodit. Tak přítomno je zde 20 škol z celé Prahy a celkem asi 520 dětí. Běží se v 8 kategoriích, děti druhé třídy jsou rozděleny vždycky na holky a na kluky, potom děti z třetí, čtvrté a páté třídy. Náš závod přišla podpořit mistryně světa v trojskoku, atletka Šárka Kašpárková, a zároveň děkujeme za podporu panu místostarostovi Matuškovi. Takže děkujeme a doufejme, že se zde všem závodníkům závodilo dobře a bude ještě závodit. Děkuji, nashledanou, Milan Gála pro Žižkov TV. Aprílovém běhu se stala Viola Durdová.